Lidi, ještě jsem vám chtěl říct, než začnu trénink, protože pak už na to seru, vole, na všechno povídání. Kluci z Virusu pro nás udělali doplňky na klouby, aby jsme nemuseli žrát ten hnusnej, vole, nerozpustnej, vole, jak se to jmenuje? Alavis, který chutná jako mrtka z koně. Protože to je mrtka z koně. Udělali to v tabletách, jo. Jmenuje se to joint, než je to vy pitomci budete kouřit, ty vole. Je složení aspoň. Složení. Je tam glukosamin sulfát, MSM-ko protizánětlivý, chondroitin. A pak je tam nějaký bezfila, to ani neznám, vole, ta serata. A je to obohacený, a je to obohacený o vitamin C. Jo, takže je super věc. No a mimo to, když už teda, vole, tady mluvíme, tak další omega 3 masní kyseliny, to je na starosti. Omega 3 masní kyseliny, já jsem se to chtěl vždycky zkoušet, jak jsme si začali. Jsou to vlastně EPA 1, DHA 2, prostě ty základní omega 3 masní kyseliny a vitamin E, je tam 5 mg, což je dost. Vitamin E je výborný na potenci mimochodem. Takže, vole, zase další pecky od Virusu, vole. Jako v každém případě si myslím, že to bude dobrý. Jo? Dobrý je, že, vole, to portfolio furt se jakoby rozšiřuje, furt se tam dělají nové produkty. A vtip je v tom, že každý z těch produktů se jakoby výborně, vole, zaběhne. Jo? Teď vlastně já se dával na Facebook, vole, ten mulťák tekutej od Virusu. Berou 2 měsíce, neuvěřitelná bomba, fakt pecka, tekutý jonťák od Czech Virusu, teda jonťák, multivitamin. Bomba, všem doporučuji, je ta spoustu věcí navíc, neskutečná pecka. Vyzkoušený to mám, fakt můžu doporučit. Není důležitý, co máš na sobě, ale co máš pod tím, vole. Tak. Krem, hardcore trénink, vole, už konečně taky prsa, ramena. Péč, vole, už to máme dost, to válení, vole. A hlavně, vole, už na čase začít něco dělat, pičo, vole, poslední. Do závodu mám poslední 4,5 měsíce, vole. Takže celou přípravu před sebou. Ještě skoro vůbec nic za sebou. Jak už to nějaký už to bude, vole. Jak už to doklepá ty 4,5 měsíce. Hej, zdar lidi, ty vole. Už jsme zase tady. Ukážeme vám naše vnady. Vnady. Jelikož a máme největší kozy. Jako vozy. A základ je nechat si lízdat prsty mezi nohama. Jo. Kdybyste to náhodou neměli. Že... Už jste si to někdo zkoušel namazat na kokota? Ne, bomba. A pak to tak strašně. Bojí rozedřeš, vole. A ještě přijaná u hlavy. Strašně, no, že? Přijaná u hlavy. Přesně, a bez hudby, vole. Přesně. Jedině tak si vychutnáš ten... To musí být drastický průnik. Teď teda koukám, vole, na frajera, piče nosí. Kraťa si Venom. V životě nebyl v ringu. Možná, že byl. Ten poprvé na rinku. Podle mě je poprvé i v posilovně. Ten je podle mě poprvé na nohách, vole, vůbec. Jakože chodí. A má hrozně fešný účes. No nic, vole. Takže... Ale začneme benchema. No. Zkusíme něco těžšího dneska. Dlouho jsme jedali. Ty piče, dlouho jsme jedali benchem. Hodně dlouho. Asi neskusím ani nic těžšího, vole. Protože už takhle jsme hrozně silní a z toho mám skoro obavy, ty vole. Z toho, jak jsme silní? Mm. Já mám obavy z toho, že to bude opak. No, v každém případě zvednem, co zvednem. Vy to stejně zhejtujete. V tréninku. A co? Já. Vy to, vole, stejně zhejtujete. Jinak jdem dneska sami s Pavlem, vole, protože, vole, protože to je, vole, ty videa máte klasika. Stejně nejradši, vole. Když jsme začali, tím taky skončíme, vole. Filip se vám za to nikdy neomluví, já bych se za to chtěl omluvit dopředu. Už to začíná všechno být takový nějaký napnutý, vole, tak občas spadnou i nějaký nadávky. Jo, takhle. No, prostě začínáme být lehce agresivní. Včera jsme zkoušeli točit video, vole, bez prostej slov, a stál to zapíču. No, to je pravda, já jsem Grega málem vyhodil tady odsaď, jo. Za co sedí Gregí, to teda omlouvám, jo. Možná tady včera padne. To bylo úplně takový nějaký vyhrocený, ty vole, úplně, ty vole. Já už totiž 3 týdny, vole, žeru jenom maso a rejži, pičo, už mám chuť na hamburger, vole. Na nějaký cheese. No,
takže... 600? Možná přesně, možná tady padnou i nějaký facky, jo. Co facky, vole, ale facky. Ale to si tak zaslouží, protože jsou to fracky. Přesně, přesně. Nyní jdem na to. Jdem na to, zlato. Tréninku prsou, vole, nejezdit benče. Nejezdě, neporostou ti prsa, čuráku. Dobrý. Pustil jsem si Xin 2X, vole. Fuuu, vole, sám! Piču, ty vole. Fuuu, sám! Vole, zase vymýšlíme nový pičoviny, aby to furt rostlo. Pak je to furt roste. Hop! Ty pičo! Pojď, pohra. Máte keci, vole, že se smějem těm mladým, vole, že cvičí na piču a takhle. A že my jsme taky začínali takhle, jasně začínali. Ale neumím si to vysvětlit, ale prostě my jsme cvičili dobře, ty vole. Jo, dneska, vole, mají ty mladý popletení, vole, hlavy. Těma piču sama, vole. No prostě těma piču sama, vole. Jako je, vole. Jako je, vole, jako je Tom. A byl jinýma kokotama, vole. A prostě to dělají blbě, vole. Jo. To jsme, jak pátrý si to, když jsme začínali. A protože jsme poslouchali. To se jeli prostě dřepy, vole. Že když byl někdo větší než my a něco nám řekl, tak jsme se toho drželi, vole. Přesně. Že jsme byli hitý. Prostě vždycky se poslouchali ty největší v té posilovně, vole. Který, na který bylo vidět, že asi ví, o čem mluví. A dneska poslouchají Tlma, ty vole. No a dneska ty největší tehdy poslouchají nás. Přesně tak. Bohužel. Dneska největší jsme my, vole. Ale jenom díky tomu, že jsme poslouchali dřív my, ty největší, vole. Prostě to je předávání zkušeností, do zkušenosti nemá, nemůže je předávat, ne do píči. Píčové, ty vole! Yes. Age of Rampage. Veš? Tam vždycky naladit nějakou romantiku. Jo, jo. Ještě jednou. Akorát někdo překroutil starou filozofii. Cvičení je zábava až po tom, co je to dřina. Přesně tak. Nejdřív musíš dřít, aby ses mohl bavit, vole. Máme za sebou 4 série benče. Teďkon 2 série, super série rozpašků s kladkama. 2, upozorňuji, to je 6 série zatím na prsa. Teď dáme 3 série samotných tlaků na rovné lavici. To znamená, se všeho všudy 9 sérií na prsa. Stačí, vole, bohatě, vole.
bacha na nohy, Gregu. Ty bolí vazy. Píčo, tak skoč z okna. Jednu ruku, než mít vole nasráno v gatích, vyzmrdí, vole. Vole, všichni plačete, furt se ptáte mě, bolí tuto, ty vole, kdyby si dokázal jenom představit, kolik věcí mě za tu moji kariéru bolelo. Ty vole, Pavel, vole, měl v píči koleno utržený vazy, pojď se kolik dneska dřepuje, jděte do hajzlu, vy chudáci. Jo, no to asi nevíte, já měl natržený křížák v koleni. Půl roku jsem nemohl dělat dřep z vlastní váhu. Pláču, nepláču, plakal jsem se tím, vole, nepláču. SÁM! Ej! Jak tady, kon vole, buzeranti všichni plačou, vole. Se teda plakali taky. Ale i ty mladí kluci plačou, vole, že musí vysadit. Tak je to na pičo takhle. My jsme v jejich věku prostě nevysazovali, já jel 7 let v kuse, ty vole. A tam je v píči, neplakal jsem, jel jsem furt, pak jsem vysadil, započal jsem si dítě, a jel se dál, vole. A teď vysazuju normálně. Bum, dva, další, pojď! Bum, tři, čtyři, pojď ještě jednu! Pojď, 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 dobrý. To je strašný, ty vole. Ty krávo! Ty krávo! Mámo! Super série na ramena. Všimněte si, že ramena jezdí jenom v super sériích. Jo? Ne, kvůli tomu zintenzivnění. Jo? Tak další bude upažování jednou rukou, přítahy k bradě, styčí na široko a upažování obouma rukama, možná i ubíraný ještě. Jo? Filip má tričko, který si dělal v páté třídě na výtvarné výchově. Přesně tak. Pozdrav, paní, proč, vole? Pozdrav paní učitelku třídní, Filipe. Pojď celka třídní. Já měl několik třídních, protože vole, jedny základky mě vyhodili, druhý už nestihli. Ty vole, máš na to! Zranění, pičo, konec kariéry. Bunda proti vodě, utáhne tři lodě. I na záchodě. Jak se to natočí, jak těch cvětí? Já nevím. Přiznal se, já nevím. Ty vole, Greg mi točí hráz. Greg na hráz. Já nevím, jak pičo, zase ty vole, já budu se nějaký pičo akčnější, ty vole, zase ty vole. To rozumíš, ty vole. Vydrž, já se k tobě přesunu, jo? Počkej, počkej, ty vole, já už to dostávám, pičo. Lež v pohodě, lež v pohodě. Mlč a nic nedělej. Lenca nechaj trtkať.
ne, vole. Není to přímo jakoby moudro, ačkoliv je to moudrý hodně. Je to spíš takový proslov. A chtěl bych říct asi tohle. V podstatě to, že se neustále ženu, vole, za nějakým úspěchem, za prostě něčím víc, vole, za prachama, za medailema, vole, za prostě za úspěchem, za kariérou. Je to daný tím, že jak se jako všichni lidi na světě, mám prostě obrovský mindráky, vole. Jako všichni. Rozdíl je v tom, že na rozdíl od všech, jsem schopný se s těmi mindrákama prostě vypořádávat, a to právě tím, že se neustále za něčím ženu a v podstatě mindráky jeden za druhým prostě odstraňuju. Jo? Vtip je v tom, že dneska už jsem vlastně de facto vybojoval většinu jakoby těch osobních problémů a začínal se dostat jakoby do takové té fáze, kdy vyleženě prostě už mě tolik to netlačí, taky to vnitřní podvědomí, kdy prostě se furt za něčím ženeš, vole. Jo, a takže začínal trošičku polevovat, ale fakt je, že vždycky je co zlepšovat, vždycky je někdo lepší a vždycky je o co se snažit. Další fakt je